Úterý a středa byly ve Varech velmi nabité a mimo skvělých filmů mohli diváci zhlédnout i pilotní díly nových vynikajících televizních projektů, ale o tom potom. Polovina festivalu je prubířským kamenem především pro profesionály na festivalu, kteří jdou ze sálu do sálu z tiskovky na tiskovku, případně na obchodní schůzky, ale krize a únava se nevyhne ani festivalovým návštěvníkům. Ale tady vládne neskrývaná pohoda, děti plují, dospělí si taky hrají. A od uměleckého ředitele festivalu Karla Ocha jsme se chtěli dovědět, co obnáší jeho práce. Jestli představa uměleckého ředitele, který drží v ruce sklenku vína a dívá se na jeden film za druhým, je pravdivá nebo lichá. Je lichá, i když čas od času si to víno ke koukání na filmy dáme. Obnáší to hodně cestování. Hodně cestování po festivalech, protože pokud chcete mít kvalitní program, tak musíte navazovat kontakty a vlastně svým zapálením pro určité filmy, který sdělíte v producentu či filmaři pouze osobně, vlastně se snažit ty filmy dostat do Varu, protože z kanceláře bychom to hromadě nedali, ale takže jezdíme po festivalech s kolegy, díváme se na filmy, jak trošku starší, tak nové, které třeba mají zájem být v soutěži a potom, když jsme v kanceláři, tak to všechno zpracováváme, bavíme se o tom, máme porady každý týden, protože nesmíme a nechceme zapomínat na některé filmy, které nám chodí samozřejmě i samospádem, takzvaně vlastně přes webové stránky přihlášky, takže je to vlastně neustálá a konstantní diskuze o filmu, což je samozřejmě velice zrušující a já tak jako čas od času říkám, že vlastně to není moje zaměstnání, ale je to jakýsi styl života. V úterý večer proběhla premiéra nové minisérie HBO Pustina. Diváci ji ocenili, byla tísnivá, naléhavá, atmosférická a dobrá. V televizi se objeví v říjnu. A ještě jednou HBO, které představilo novinářům své tři dokumenty, které je možné ve Varech vidět a posléze i na obrazovce. Přišli i jejich tvůrci. A ještě jeden komediální seriál, který ve Varech prezentovala Česká televize. Je to autorský projekt Tomáše Baldínského, který má na svědomí například Comeback. Viděli jsme první díl a bavili jsme se od začátku do konce. Velmi originální a vtipné. A teď už jen ve zkratce a nashledanou zítra.